Jo, lidi, vidíte tento kruzor, asi že ano. Já vám ukážu, jak získat 3 free skiny. Půjdete tady do Epic Games Launcher. Je to jenom na počítači, funguje to jenom na počítači a i na PlayStationu, když máte mobil a tam se přihlášený k svým PlayStationu účtu. Jo, takže jdu vám to ukázat. Půjdete tady na tu ikonku, jak se prostě tady na to, já tam mám C, já nevím, jak to já nevím vaše jméno na Fortniteu, jako na jaký začíná. Prostě kliknete tady na to a dáte tady odměny Epic Games Rewards, na to kliknete, tady, takhle. Tak to se vám, tady se otevře tohle. Čekejte, a musíte být tam samozřejmě přihlášení. Tady dáte tohle, link accounts, a tady dáte link přes Disney, tam dáte svůj e-mail jako na tu hru, jak tam máte prostě tohle, jak tam máte tohle, tak tady jste přihlášení na svůj účet k Fortniteu, tam se dáte ten e-mail, co jste tam dávali, potom heslo a potom jak tady budete mít místo link něco, tak na to kliknete a dáte tam, myslím, to červený odebrat, nebo nevím. Potom je Lego account, tam taky úplně to stejný, přihlásíte se, dáte tam tu e-mailovou adresu, jak jste se přihlašovali tady na ten účet, nebo na svůj, teda to je můj. A to vám dá 2 skiny. Já vám ukážu nejprve na ten Disney, co vám to dá. Tak já půjdu do Fortniteu. Takže to přes Disney vám dá tohoto Stormtroopera, tohoto Stormtroopera, takhle vypadá nějak. A potom, jak jste přihlášení nebo přes ten Lego account, tak dostanete tuto holku, takovou, má to edit, jo, tak teď já mám jiný. A tady toho, já mu říkám pana Kokinko, tady tento skin. A tohle jsou 3 free skiny. Takže tohle video si uložte a zkuste to nějak udělat. Jako, za mě to bylo lehký. Můj kamarád je takový nezbeda. Mu se to bohužel nepovedlo. Ale nevadí. Takže čau.